Zdravím, tady Petr Kratochvíl, web Krato.cz a vítám vás u dalšího videa z první série Kratokurzu, tentokrát na téma BTRFS. BTRFS je souborový systém, moderní, perspektivní, v Linuxu používaný, který má prostě moderní, zajímavé funkce, tak se na ně pojďme podívat. A abych nezdržoval, tak já jsem si ty funkce nebo respektive výhody, proč by vás mohlo zajímat, se psal takto. Tak a my se rovnou na to půjdeme podívat. První výhoda, takhle, chtěl jsem 10 praktických důvodů, jsem to tak nazval, ale ty první dvě výhody asi neúplně každý využije a hlavně nejsou využitelné úplně každý den, takže jsem je napsal jako první, protože kdo chcete, tak si je můžete odmyslet a počítat těch 10 až od trojky. Ale přesto je zmíním, protože první výhoda je ta, že pokud máte nějaký už existující systém a chtěli byste ho skonvertovat na BTRFS, myslím tím partičnou s operačním systémem se myslel, nebo vlastně i data cokoliv, tak bylo by samozřejmě dobré si to předem zazálohovat, ale pokud to nechcete nějak řešit, abyste měli jeden oddíl s tím X4 a vytvářeli nový oddíl z BTRFS, tak BTRFS umí nástrojem BTRFS Convert skonvertovat X4, 2, 3 nebo RiserFS na BTRFS. Tak, my si to tu asi ani nebudeme ukazovat, já teda se přiznám, na všech strojích mám tenhle nástroj BTRFS Convert, jenom tady na tom notebooku z nějakého důvodu ne a nevím proč, takže vám to ani nemůžu tady ukázat. Ale jinak to všude mám, nevím. Druhá taková výhoda, out of band defragmentace, není to moc vidět, nevím, každý to využije více či méně, že jo. Dočet jsem se na webu jejich, že nastává až po zápisu, ne při něm, což může být výhoda, že to nezdržuje ten zápis. A ta defragmentace je tam nějakým způsobem řešená, věřím, že nějakým dobrým způsobem. Neskoumal jsem úplně jak přesně. Tak a teď přejdeme už dál, za třetí kompresi tu mám napsanou a my přejdeme k praktické ukázce, takže já bych to udělal tak, že bych si vytvořil napřed soubor gigový, takže to udělám třeba takto, off, pozor na to, co tam píšete, a já to nazvu, a bude ten soubor simulovat partitionu, tak ho nazvu takto. Tak, teď tady v tom adresáře mám jediný soubor, velký 1 GB, plný samých nul, s názvem Alpha Partition. Ono totiž lze v Linuxu používat v podstatě i soubory jako partitiony, takže já můžu sformátovat obsah toho souboru na BTRFS. Prostě ten soubor se chová jako partitiona a jeho obsah se chová stejně jako obsah partitiony. Tak, první věc, co mimochodem stojí za povšimnutí a chtělo se mi teda i zmínit později, že pokud ten MKFS, ten formátovač nezjistí, že se jedná o SSD disk, tak pro jistotu nastaví, aby metadata, systémová data byla v tom souborovém systému uložena duplicitně. Čili jsou tam dvakrát totéž na různých místech. Pouze data jsou vždycky by default single, pouze jednou uložena. A ta metadata, systémová data jsou dvakrát, což má výhodu hlavně u pevných disků, když se vám potom někdy třeba časem tam objeví vadné sektory, tak je přece jenom furt nějaká reálná šance, že ta kopie těch metadat nebo systémových dat bude ještě v pořádku a
půjde prostě použít. A jelikož je to plnohodnotná kopie, tak se v podstatě jenom v syslogu zobrazí varování a data se v pohodě bez problémů načtou. Takže a když si to tak vezmete, aspoň já mám zkušenost, že těch metadat, core systémových dat, mám vždycky o několik řádů méně než těch dat uvnitř souboru, takže to není až zas takový plýtvání místem a i to zpomalení, ono to BTRFS aspoň mě vždycky fungovalo, že zhruba v nějakých 5 nebo možná 3 sekundových, spíš 5 sekundových intervalech docházelo vždycky hromadně k zápisu. Čili to všechno funguje tak nějak asynchronně, takže když nějaká aplikace něco zapisuje, tak to, že se něco zapisuje dvakrát, je nezdrží hned, nebo nezdrží vůbec tím pádem. No nic, Block ID nám ověří, že opravdu v tom souboru je BTRFS a my, abychom tady nebyli tak na prázdno, neměli soubor jen tak, tak se rovnou přemontujeme. Jak jsem říkal, ty příkazy umí s tím pracovat jako s skutečnou partitionou. Bývalo i potřeba napsat pomlčka o loop parametr komoutu, což znamenalo, aby vytvořil block device, aby vytvořil takové to zařízení mezi tím, kde kam namapuje ten soubor. Teď už to dlouho ani není potřeba, takže můžete napsat mount mezera název souboru obsahujícího to, co obsahuje partitiona a název adresáře prostě co-partition, což se hodí třeba pro zálohy, že jo, můžete si přes dd zazálohovat bitovou kopii, udělat nějaké partitiony někam úplně jinam a tam s nějakým mount pomlčka ro, aby to bylo read only, čili pouze pro čtení, si připojit tu zálohu a normálně s ním pracovat v podstatě. No nic, zpátky k BTRFS, takže teď bychom měli mít přimontováno, jak napsal tento výpis greplí na alfu, a taky, že máme, takže máme tam, to je ten tiše nenápadně vytvořený loop device, co je mezi tím, a na něj namapovaný tento soubor, takže a je to připojené do tohoto adresáře, máme tam k dispozici teď něco přes 900 MB. Nějaká ta režie bere nějaký megabajty, teď je tam volný místo připravený na data, na metadata. Nemusíte se děsit, ono, když máte terovej, půlterovej i 100 gigovou oddíl partitionu disk, tak ta metadata tam zabírají třeba jenom stovky megabajtů nebo desítky megabajtů takhle ze začátku, takže to je takový, že prostě zabírají mnohem méně než potom data souboru. Tak, jdeme dál, ta komprese. Už jsem udělal chybu, protože jsem to rovnou připojil, tak já to zase odpojím. A udělal jsem chybu při připojování v tom, že jsem nepoužil parametr kompres a tady se píše metoda kompresní. Nemá to vliv na ty soubory, co jsou tam teď, ale říká to, když budeš zapisovat nová data, nový soubory vytvářet, tak zkus na ně použít, zapiš tam první, nebo zanalyzuj první blok toho souboru a na základě toho se rozhodni, rovnou na to zkus kompresi, co tady nějaký uživatel zadal, že chce ZSTD, což je asi ta nejefektivnější teď v roce 2020, co na BTRFS lze použít. A nejrychlejší je to takový, kompromis je to nejlepší. Ještě jedna je metoda, která je efektivnější, ale mnohem pomalejší. A jiná metoda, která je rychlejší o trošku, ale mnohem méně efektivní. Takže toto je opravdu dobrý kompromis, stručně řečeno. No a říká to, zkus u toho souboru, u začátku toho souboru použít ZSTD, pokud to pomůže, tak celý soubor zkomprimuj ZSTD a jinak ho nekomprimuj. No a já u záloh dělám to, že tam napíšu pomlčka force, což znamená, ani to netestuj, vždycky to zkomprimuj.
protože mě vlastně o čas zápisu, jak dlouho se vytváří zálohání, zas tak nejde, jako spíš, a ani to nebudu nikdy už ty soubory měnit, takže já ji zapíšu jenom jednou a to přežiju, když prostě jednou se budou komprimovat, přece jenom, mimochodem dneska ty procesory jsou tak rychlí, že při zápisu a obzvláště při načítání komprimovaného souboru je otázka, jestli to i nepomáhá, jestli koru textových souborů, které jsou třeba 10x menší díky kompresi, tak není pak díky tomu rychlejší načítání kvůli tomu, že se načte 10x méně dat z disku a ten procesor je tak rychlej, že to nevadí, že to je výhodnější prostě. Takže je to otázka. No nic, otentruju. Teď, když znovu zadám ten mount, tak nám vypíše to též s jediným rozdílem. Compress force z STD3. Defaultní je úroveň 3, maximálně je 9, ale to je asi zbytečný používat. Nějaká lepší komprese by byla 6, 7, ale já ji ani nepoužívám, možná kvůli zpětné kompatibilitě, protože do jistého kernelu, ale už je to tak nejméně rok nebo jak dlouho, to nešlo měnit, takže ten kernel zná jenom úroveň 3. A měl jsem jednou nějaký problémy s bootováním při lepší, efektivnější kompresi, při vyšším levelu. Já si myslím, že teď už s tím u těch kernelů dnešních běžných nejsou žádný problémy, ale přesto to nějak neměním, takže nechávám na trojce. No a vyzkoušíme to, takže zpátky do Alfy, kolik tu máme místa, tolikle, super. Co bychom si zkomprimovali? Zkomprimujeme si třeba nuly. Jen tak cvičně. Zkomprimujeme si těch nul třeba gigabyte, což by se na 905 MB nemělo vejít. Zero spin třeba to nazvem, Enter. A taky, že se to nevejde. A vejde. Tak, a kolik máme teď volného místa? OK. Takže tady máme gigový soubor, je plný nul, stejně jako jsem to udělal při vytváření Alpha Partition. A přesto máme volné místo 880 MB. Ta informace o těch nulách zabrala těch 25 MB a o nějaký metadata. Je to i kvůli tomu, že se to komprimuje po blocích, takže pokud vy potom upravíte prostředek zkomprimovaného souboru z nějakého důvodu, tak to zas tak nevadí, protože to, co se překomprimuje, je pouze nějaká část, myslím, že 128 KB, co je někde uprostřed toho souboru. Takže tahle komprese na rozdíl od archivů zip a tgz a tady to všeho umožňuje, že čtete a dokonce měníte jakýkoliv soubor kdykoliv, dokonce i prostředek souboru. Takže já už teď dělám to, že já nearchivuju zipem k zipem, já ukládám data pokud možno nearchivovaná a na BTRFS oddíl, který má compress pomlčka force. Možná to pomlčka force bych nedával na systémovém oddílu, ať to zbytečně zdržuje, ale je to otázka, jestli to vůbec nějak zdržuje v dnešní době. Tak, teď poradím vám nástroj CompSize, který, myslím, akceptuje, co to akceptuje, adresář. Tak já dám tady tečka, ať to spočítá na všem. No a tady nám vypsal, celkově máme toto a máme tam jenom soubory, které jsou komprimované ze STD. Ukážu názorně. Zeros 2 vytvořím malý, třeba jenom 100 MB. A když si teď vypíšu CompSize, OK. Jo, jasný. Já jsem neřekl, ať to nekomprimuje. No, tak nic, dobrý.
Dobrý, ignorujte, ale v pohodě. Stručně a zkrátka řečeno, zase napsal. Jo, dobrý. Odpovídá to. Jo, aha. Já jsem tam omylem místo 100 MB dal 1000 MB. Teď mě totiž zarazilo, že tu není 1,1. Tak dobrý, tak teď už tu máme skoro 2 GB 0 na gigový partičně. A to díky tomu, že on všechny ty soubory zkomprimoval a jak tady píše, total je pro úplně všechny metody, ale my tu máme jenom použitou metodu ZSTD, kde zkomprimoval nějak takto prostě. CompSize, až budete používat pomlčka X, říká, nevylézej ze současného souborového systému. Ono to dělá problémy, když máte přemontováno od nějakou X4 nebo něco dalšího a není to BTRFS, tak potom CompSize dokonce skončí s chybou, že pozor, nepoužíváte to na BTRFS. Takže já si občas, možná i ze zvědavosti a vůbec jako analýzu, tak si takhle kontroluji celý disk, teď zrovna, že jo, notebooku, na tu statistiku, co je jak zkomprimované. Takže teď nám to, už nám to vypsalo, tady je ta různá metoda, takže metodou NaN, pravděpodobně to bylo způsobené, že jsem možná před instalací, nebo já dokonce dělám to, že když instaluji Linux, tak v průběhu té instalace co nejdřív, potom co se vytvoří oddíl, tak když se začínají kopírovat soubory, tak co nejdřív remountnu nějakým příkazem, mount pomlčka o remount, napíšu compress, klidně force, protože to je jednorázově ta instalace z std a teď nějaký to zařízení, na který to instaluju. A to spouštím normálně v průběhu na začátku kopírování při instalaci Linuxu a funguje to skvěle. A způsobí to, že nebo kdybych to udělal řádně, tak bych to možná udělal tak, že bych sformatoval prázdnou BTRFS partitionu a pak nějak před instalací přimontoval s tímhle parametrem něco takového. Nebo bych mohl taky for cyklus v shellu, ať každou sekundu zkusí tenhle remote. Možnosti je víc, ale to je jedno, to teď nejde. Tady je, že nekomprimováno 5,6 GB a zkomprimováno taky na 5,6 GB, jenže pozor, to, co mám na notebooku a zkomprimovalo se na 5,6, je 16 GB. Takže já po nějakém zaokrouhlení, bohužel koukám, mám na svém notebooku teď na oddílu se systémem Linuxovým, který denně používám, 22 GB zkomprimováno na 11 a to je tam započítáno i toto, který se možná kvůli mé nedbalosti neskomprimovalo, už nevím proč, tak i přesto je to přesně na polovinu, 50%. Takže asi tak. Pokročíme, jo, textový soubory, já nevím, chtěl jsem vám ještě ukázat na něčem, jako je syslog, ale já ho mám zrovna teď docela malý, takže věřte mi, že na tady ty logy, jako je syslog, Apache log, MySQL a tak dále, to komprimuje na necelou desetinu a pozor, super je, jak jsem říkal, můžete si v tom listovat, můžete ten soubor jakkoliv grepovat, používat, aniž byste ho museli nějak unzipovat nebo unzipovat. Takže já už i dělám to, že v nějakém lokorotateu nebo v něčem nechávám na oddílu, který je BTRFS, ať se to nerotuje s tím, že se to bude gzipovat i starý, ale nechávám to normálně negzipovaný. Prostě, OK, protože je to po blocích, tak ta efektivita není taková, jako kdybych vzal ten soubor a celý ho zkomprimoval, ale ta efektivita je horší maximálně do pár procent, pokud vůbec 1%, nevím z paměti, ale když jsem se tím zabýval a vím jistě, že to bylo zanedbatelné.
takže je pro mě větší výhodou, že to není archív, že můžu snadno přistupovat k jakýmkoliv datům a dokonce jich modifikovat, mazat, cokoliv. A je to pro mě větší výhodou, než ušetřit třeba 1% navíc. Tak, dál. Jasný, kontrolní součty metadaty dat, X4 umí jenom metadata, když to BTRFS umí všechna data, zkontroluje se to tím, že napíšu BTRFS scrub, tady zase adresář v tom BTRFS, že jo, spustím to, že napíšu start, a tady si můžu takhle zkontrolovat, tady nekontroloval skoro nic, tady je skutečně ta velikost dat, co zkontroloval na disku, protože když si vypíšeme, tak skutečně tam je skoro celá ta partiční volna. Takže toto je skutečná zkontrolovaná velikost, finished znamená, že úplně všechno v pořádku zkontroloval a bylo nula chyb. Díky tému duplicitnímu ukládání metadata systémových dat už jsem někdy zažil, že pod tím byl řádek errors a byly tam corrected errors, prostě, že to dokázal opravit a pochopil jsem to tak, že prostě nějaký softwarově poškozený metadata opravil tak, že je přemazalo tou kopií, která byla v pořádku. Tak a teď jak to poznal, že jsou poškozená? No díky právě těm checksumům, protože on si ukládá po blocích u každého bloku v souboru a u metadat, systémových dat, vůbec hlavní části toho té partitiony, čili super bloku takzvaného, u všeho si ukládá checksum. A vždycky při čtení, dá se to zakázat samozřejmě, ale proboha, proč to dělat. Při zápisu to je rychlý spočítat mimochodem, protože jak jsem říkal, ukládá to v nějakých intervalech, takže když vyděláte 100 změn za sekundu, on ukládá každých 5 sekund, tak vám těch 500 změn na jednom místě, třeba v souboru, se přepisuje v operační paměti 500krát, až to poslední se uloží na disk, až přitom stačí se spočítat ten checksum, takže bych se toho vůbec nebál mít ho zapnutý a naopak já jsem si vlastně možná hlavně kvůli tomu BTRFS zamiloval, protože mi dává takovou jistotu, že když já načtu data, tak jsou v pořádku. Pokud neselhala operační paměť, co se dá řešit hardwareově, že jo? Ale mně se to nedělo, mě když selhávala operační paměť, tak se ani nespouštěl počítač kdysi před lety. Ale pokud vám opravdu neselže nějak operační paměť, nedojde někde tam k problému, nebo v operačním systému, nedej bože, tak jinak ta data, co načtete, tak prostě jsou zaručeně v pořádku, za to ručí ty checksumy. Ty kontrolní součty prostě a jinak řečeno. A my si to vyzkoušíme, protože to je hrozně zajímavé. My tu máme nějaký vlastně soubor plný nul. OK, ale já to chci jinak. Já tu alfu zase odpojím, připojím ji a abychom mohli provést tento test, tak bez té komprese, takže teď nedám tu optionu, že se má komprimovat. Mimochodem to se dá ovlivňovat i pro soubory zvlášť, co zkomprimovat a tak dále. Načtu si tady samé nuly, OK, ale tentokrát nebudou komprimované. Block size bude 1 MB, počet bude 100, takže tady vytvořím soubor, který bude obsahovat 100 nul. Nazvu ho třeba nějaký zeros, už to máme, tak to nazvem nějaký test, nebo jenom data bin, veď to je jedno. Tak, jak jsme na tom? Data bin, když to vypíšu něčím, tohle nedělejte s velkými soubory, ale teď se vypisuje 100 MB znaku 0, takže proto se tady nic nevypisuje, protože ten znak 0 nic nevypisuje. Ale já udělám takovou věc, já nakonec toho souboru přidám nějaký text, třeba test, text, no, test data,
Takhle to uděláme. Test data, toto je pro přidání, tak. Teď, když vypíšu ten soubor, tak by měl obsahovat o 10 nebo 9 bytů víc. Test data odřádkování, takže ty nuly nevidíme, až na konci se vypsalo to test data. Fajn, je to tam. No a spočítal se samozřejmě ten checksum pro to a tak dále. A teď si to vyzkoušíme. Takže já tu alfu unmountnu. Tak a teď to bude hardcore. Hex edit a jdem to hacknout. Tak, toto je hexadecimální editor, hex edit. A já, protože vím jak, ukončuje se kontrolce. Já si najdu ta testovací data, to jsme jak nazvali test data, že ano? OK. Hezky rychle prohledal těch 100 MB. Jsou tam kolikrát? Tady jsou na jednom místě, zkusím ještě jednou prohledat. A už tam asi nebudou víckrát. OK, not found. A takže jak vidíme, tak data jsou opravdu jenom single, opravdu jenom jednou. Já ho ukončím. A jak to bylo, data bin, teď schválně zkusíme, ne hexadecimálně, ale takhle, najít data bin. Fajn, tady je ten soubor. Tady to jsou nějaké jeho metadata, možná něco jako datum, čas vytvoření a tak dále. A kolikrát tam je ten data bin? Po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý, po šestý, po sedmý, po osmý, po devátý, po desátý. A to je asi všechno. Proč desetkrát? Jsou to jenom metadata, takže dávalo by smysl dvakrát. Mají tam být duplicitně. Proč desetkrát? No, ve skutečnosti bych se vsadil, že 8 z těch 10 výskytů je pozůstatek a to místo je volný k použití. A že to vzniklo kvůli principu cow, cov, jako kráva prostě psáno. Ale tady to znamená copy on write. Takže pokud to nezakážete, jde to zakázat, ale potom btrf se degradujete na ext4. Jo, je to tak. Víceméně. To call udělá to, že při každém zápisu každý ten blok souboru, který měníte, se nepřepíše, ale vytvoří se někde jinde na disku nebo v partičně, přesně řečeno, jak vidíme, se vytvoří taky ten blok, stejně velký blok, zapíšou se do něj ta nová data. A ten původní blok se nepřepíše, ale označí se jako, že už neplatí. To má řadu výhod, má to výhody z hlediska konzistence a umožňuje to různé věci, jako třeba když máme snapshot, když jsme to snapshotli, tak ve skutečnosti ten původní blok se přepíše, že už neplatí, že je volný, ale přepíše se v podstatě informací, že už patří pouze k tomu snapshotu a tím pádem, když potom snažete snapshot, tak se smaže i ten starý blok a zůstane jenom ten nový. Tak, já z toho vyskočím. No. Teď jsem vám chtěl krásně ukázat, jak u toho data bin, když přepíšu tenhle text, tak se to dokáže opravit z té kopie, ale ona je otázka, jak by to dopadlo. Zaprvé teda nevím, který z nich je ten aktuální nebo ten z aktuálního páru, takže nevím, který přepsat a který je kopie. Ale pak je tu ještě druhý problém, protože já jsem to zkoušel nedávno a narazil jsem na zajímavý problém, ale bylo to na starém, relativně starém kernelu 4.19, ale byl to hodně zajímavý problém a to v tom to tak, že tam to nějak asi kvůli tomu starému kernelu to nechtěl ani obnovit, prostě zjistil, že checksum nesedí a zjistil, že nesedí v superbloku a to byl pro něj zásadní problém a proto ten mount prostě hodil chybu. BTRFS check to nedokázal opravit
A já jsem tím pádem tu partitionu nemohl přemontovat. Může se to chovat líp u nového kernelu, ale je to důvod, proč mám tady napsáno, že je to složitý souborový systém, takže je náchylnější k poškození, při nejhorším nelze mountnout po nějakém poškození, a náchylnější na kontrolu. Mimochodem ten BTRFS check, když jsem spouštěl někdy na něčem, co má nějaký desítky milionů souborů a je tam to terabajty, tak mi došla ramka 16 giga, myslím. Takže je náročný na ramku, má nějaký parametr, aby byl skromný na ramku, ale v tom režimu zase neumí opravovat, pouze detekovat chyby. Ale snad na tom zapracujou a bude to umět být nenáročné na operační paměti a zároveň opravovat chyby. Ale abych vás uklidnil, používal jsem ho už kolikrát na svém notebooku, co má, nevím, 100-200 giga, nástroj, co má 400 giga a tam 16 giga RAM, nebo i na tom notebooku 8 GB RAM bez problémů stačí, takže nemusíte se bát, když je to pod terabyte, jenom milion souborů, tak by vám ta ramka měla stačit. Tak a ještě jsem narazil na zajímavý problém, že již já jsem zkusil ten experiment před týdnem udělat tak, že jsem vytvořil soubor, kde byl pouze ten text bez těch nulů na začátku, uvnitř toho souboru, a já jsem ten text změnil a přesto byl modifikovaný superblok. Já jsem zjišťoval proč a zjistil jsem zajímavou věc, že BTRFS se chová tak, že pokud v tom souboru nemáte moc dat, je tam jenom několik slov nebo opravdu to málo, tak on nezakládá žádnou oblast pro data souboru, ale ta data uloží přímo do metadat souboru. My si to vlastně my budeme rychlí, tak si to rychle vyzkoušíme. Takže já si zase přemontuju alfu a vytvořím tady nějaký nový soubor, kde napíšu třeba 4xG, nevím, proč mě to teď napadlo. Soubor se bude jmenovat gggg.txt. Boh, odmontuju alfu, hexedit, najít gggg. A máme to tady. Takže on opravdu nevyčlenil nějaký celý blok, několik kilobajtů, protože že jo, vy můžete mít spoustu souborů, kde je jenom bit nějakého běžícího procesu, někde je dokonce jenom jednička, nula, někde vůbec nic. A proč by měla jednička zabírat 4 kilobajty nebo něco, že jo? Tak on to ukládá takto do metadat, když je toho málo. Nepovím vám, jak moc málo to musí být, ale ukládá to takto, což jako bonus máte i duplikované, pokud máte zapnutou. Takže já, když dám vyhledat GGGG, tak to tam bude jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Jeden pár je aktuální, druhý pár byl asi, jak jsem říkal, ten původní starý blok, který byl nahrazen novým. Tak, víckrát už to tam není, ale my se vrátíme zpátky k tomu, co jsme tam ukládali, test data, jasně, a zkusíme to poškodit. A jasně, že to není hexa. Já jsem věděl, že se mi to jednou stane, že nestisknu tabulátor, abych vyhledával podle textu. Test data bude test podtržítko RR uložit. Tak, pánové, jak se tady ukládá? F1 je help, jasně. To je nějaká F2? Jo, je to F2. Takže kvečkem vyskočím a F2 uložím. Test RR, super. Kvečko nefunguje, musím Ctrl C, super. Zase na mountnu. Teď mountnout to jde, protože jsem nepoškodil superblok. Tak, GGGG, fajn. Můžeme si vypsat nějaký nuly, třeba zeros, fajn. Vypisuje gigabyte nul, to funguje. Tak a teď co se stane,
Když já tím ketem, to je doba, než vypíše gigabyte, no já to asi přeruším. Já tím ketem zkusím ten databin, sledujte. Chvíli nic, protože teď vypisuje ten nulový znak 100 milionkrát a teď chyba vstupu výstupu. Takže místo, aby na konci vypsal ten text, tak zjistil, že mu nesedí checksum. Mimochodem projevilo se to i v syslogu určitě. Já nevím, zkusím vypsat to, co je na konci. No jasně, v syslogu pro poslední řádek, warning, checksum failed, root, tady to, když na to pustím ten scrub, start, jasně, tak rovnou vypíše chybu, když dám status, nemá to duplicitně, tak napíše uncorrectable errors one. Takže já takhle vlastně pouštím ten scrub pravidelně, nespím dobře, pokud ho nepustím aspoň jednou za 3 měsíce na každý partičně, co mám. A ten právě zdetekuje chyby checksumu, nebo když se nepodaří něco načíst, tak já jdu zase tu chybu opravit. No. Hexedit, alfa, kde to bylo, test RR, že jo, a zase jsem nedal tabulátor, test RR, a opravím to zpátky na test data, že jo, tak, a zase přemountím, tak, vrátím se sem, vypíšu, a pánové a dámy, dámy a pánové, kež by všechny chyby šly, tak to snadno opravit. Máme tu vypsaný text, tak jak má každou chvílku. Jo, už je tady, tak jak má být. Místo té chyby, protože checksum opět seděl samozřejmě. A tím pádem, ať si zlepšíme reputaci u toho scrubu, tak ho znovu spustíme. A scrub bylo správně, ale tady jsem chtěl dát status. Finished, zkontroloval 169 MB. A všechno sedí. Mimochodem máme tam furt nějakých přes 2 GB už a volné místo z gigabajtu máme 742 MB díky kompresi. Tak, takže toto je checksum. Unikátní výhoda, úžasná, skvělá, teda sorry, unikátní. Třeba ZFS to umí to také. A je to prostě skvělá výhoda, že člověk ví, že a může si tím scrubem i snadno zkontrolovat, že má nepoškozená data. Můžou se poškodit softwarově docela jednoduše. Zkusím schválně dát do popisku nějaký odkazy na zajímavé problémy, co jsem řešil, jak se mi poškodila data, ale stručně řečeno, jednou to bylo kvůli chybě v kernelu. Nainstaloval jsem příliš nový kernel. Hned co vyšel, tak prostě stabilní kernel, nejnovější, a ona tam byla chyba, že při zároveň čtení a zápisu na disk se tam ta data nějak špatně v bufferech měnila, občas se přečetla špatná data a vůbec se to nezjistilo. A vlastně zjistilo jsem to až já právě tím, že mi nešlo něco přečíst. V syslogu byla ta chyba, co jste tady viděli někde výše, checksum failed, což mě zarazilo. A pak jsem zjistil, že prostě nesedí checksumy u naposled čtených souborů nějakých a zapisovaných, protože bohužel k té chybě docházelo pak i tím pádem při zápisu. A mimo jiné možná i právě kvůli tomu kau, že to načetlo něco s chybou, upravilo a zapsalo. A tím pádem, nebo vlastně to je blbost, že jo, načíst chybou to nemohlo, to by neset checksum. No, takže to kazilo i při zápisu. BTRFS v tom nakonec bylo 100% nevinně, kazilo se to fakt, až když to jádro dostalo data na zapíše na disk. No a díky tomu BTRFS jsem to zdetekoval a co víc, mohl jsem potom zjistit, který soubory jsou poškozeny a který ne, protože ten scrub, když běží, tak do syslogu vypisuje všechny soubory, které jsou poškozeny.
Takže vy tím pádem získáte seznam poškozených souborů, ale dá se zjistit i jinak, nějaký MD5 sam nebo něco, i co vypisuje, spustíte rekurzivně na nějaký adresář a když se kontrolují při čtení checksumy, tak to prostě hodí chybu při každém čtení, kde neset checksum a vy to díky tomu checksumování BTRF si zjistíte. Nic, popojedeme dál. Tak, možnost duplicitních metadat a systémových dat. OK, to jsme už nakousli, to jsme v podstatě i zmínili a probrali, OK. Ještě něco fakt důležitý a na mechanických diskách, tak můžete, že jo, i duplicitní data. Ale my u těch duplicitních dat spíš, respektive takhle mimochodem se to vypíše, btrfsfdf, jo, to je ono, system dup, metadata dup, duplicitně, ale tady to se taky vypisuje, když máte něco jako mirror, když máte dva disky, protože btrfs samo o sobě v dnešní době už malinko trošku nahrazuje LVM nebo MDAD. A ono totiž, a to je šestá věc, kterou chci zmínit, umožňuje RAID 0 a RAID 1 BTRFS samo o sobě a nějak tak ve vývoji je 5, 6 a tady ty vyšší RAIDy, ale zatím bych na to teď v roce 2020 asi úplně nespoléhal, protože měli tam ještě před rokem nějaký chybky, tak zatím bych maximálně ten RAID 0.1, jinak bych zůstal třeba u MDAD, sorry, ale jako proč ne, ale oni to vychytají, ale nespoléhat na to. Každopádně to takhle funguje a funguje to zajímavě, že ono to po blocích souborů rozděluje mezi ty dva disky, takže potom takže vlastně nemusíte čekat, až se nějak přeskupíte data, přidáte ten další disk a můžete rovnou s tím normálně dál pracovat a nějaký to přeskupení dat probíhá blok po bloku na pozadí, že se to přehazuje, což dělá i mimochodem BTRFS, jak je to, File System Balance? Ne, BTRFS Balance, status, teď strašně důležitý, abych se trefil, dobrý. Když to spustím, tak on právě udělá jednak, že zajistí, když mám dva disky, aby na každém byla jedna kopie, prostě to vybalancuje, aby to bylo 50-50. Ale pak jsou tu taky takovýhle parametry, mconvert, deconvert, convert, usage. Convert taky, protože balance právě se používá na konvertování ze single na duplicitní data a tak dále, nebo opačně. A toto dělá tento příkaz, že projde celý ten oddíl, pozor na to, abyste napsali správně adresář, projde ten oddíl, tu partičnu, na kterou to spustíte a MUsage říká, najdi všechny bloky s metadaty, které mají obsazení nižší než, v tomto případě 1%, v tomto případě 99%, a nebo nižší nebo rovnou, menší nebo rovnou v procentech. A přeskup je tak, aby bylo zajištěno, že všechny bloky obsahující metadata budou zaplněny na víc než 99%. Takže je to taková jakoby obdoba defragmentace, je to taková optimalizace bloků a optimalizace dokonce i volného místa. Mimochodem do usage to dělá z daty a používá se to obvykle tak, že se začíná nějakým nízkým číslem, aby optimalizoval nějaký malý bloky, což nějakou dobu trvá. A pak postupně se to číslo navyšuje, což, jak vidíte, najednou se chytnou další a další bloky a trvá to tím pádem díl a díl. A dokonce to může být potřeba v případě, že vám falešně dochází místo na disku, protože já tady mám nějaký místo na disku, ale to je posčítaný volný všechna místa, ale kvůli nějakým, buď to jsou díry nebo nějaký jiný problémy, tak to není místo, který byste mohli všechno využít.
Já vím, zní to divně, ale často se děje, kor právě podle mě tam vznikají nějaký ty díry, kam prostě nemůžete uložit dostatečně velký data a tak dále. A vznikají tam takové věci, které prostě dokud nepoužijete balance, mimochodem to se dá zkombinovat, takže můžete, ale tady to bych neriskoval spustit přímo, protože to bude trvat tak dlouho, že nebudete vidět, jestli to ještě běží a v nějakým jiném okně tím statusem můžete teda zjišťovat. No, vidíte to. To je další důvod, proč se začíná nízkými čísly, protože ty vysoký občas můžou hodit chybu, že není místo. Takže já, když bych teď spustil obojí zvlášť, tak to bude fungovat. Třeba nejdřív data, i když logičtější by bylo takhle, a to už funguje bez problému. A to je to, že občas se to chová trochu nelogicky na to volné místo, takže já tady mám nějaký volný místo, mimochodem teď vidíte mi z ničeho nic přibylo to volné místo. A někdo psal někde, že spolehlivější je toto, a nevím, jestli vzít celkovou velikost, odečíst toto, pak odečíst dvakrát toto, je to duplicitně, dvakrát toto, ten výsledek, ještě něco od toho odečíst toto, a pak je to možná volné místo, ale mě, dám vám tip, nejlépe na zjištění volného místa, garantovaného, funguje toto. Takže Butterfly Sophie jako file systém show a zase adresář na tom, na té partičně. A toto číslo tady dole je v podstatě mi vždycky fungovalo jako garantovaný volný místo, že se mi tam opravdu vejde soubor, který minus teda plus teda nějaký metadata. Takže bych se vsadil, že je 460 megabajtů třeba náhodných dat u random nebo něčeho by se mi tam prostě vešlo. Proč je tu ten rozdíl? Tady vidíme 462 versus 630. Ten rozdíl může být způsobený právě tím, že to není vybalancovaný, takže ještě jednou vybalancovat nebo něco, ale prostě problém je trošičku v tom, že když opravdu dochází na kost volné místo, tak vy si můžete myslet, že máte ještě 100 MB a přitom už nemáte třeba nic nebo jenom 1 MB. No, ale to je otázka, jestli by vás to, jak moc by vás to zachránilo, takže já stejně se snažím, že jo, na systémovém i na notebooku udržovat aspoň třeba půl gigabajtu a to mi vždycky stačilo, to bylo bez problémů, takže bych to zas tak černě neviděl a jak říkám, při nejhorším můžete začít spouštět mUsage od jedničky a takhle postupně až do stovky, to je maximum, dUsage od jedničky až do stovky, teď jsem to udělal teda naraz a asi teda to volné místo, to se zase snížilo na 572, OK. A tady je 520, takže něco z 462 na 520, když jsem tady psal 99, tady stovku, tak ten rozdíl něco ještě uvolnil. A je to trochu divný a je to nevýhoda, mám to tady jako proč nepoužívat Butterfs, ale berte to jako prostě vlastnost, kterou buď překousnete nebo ne. A já, když se mi překousnu, tak to vždycky potom už bylo bez problémů docela. Úplně bez problémů v pohodě. Stejně když došlo místo na disku, tak to vždycky bylo pro mě tak nečekaný, že bych si to, že by mi stejně nějaký malý rozdíl nepomohl. Takže pozor na to, že tu je tady ta nespolehlivost drobná v místě na disku. Online deduplikace, to asi už nemám čas ukázat, ale duperemové, dokonce to nemám nainstalované, ale jak vidíte, dá se to strašně snadno takhle doinstalovat. Duperemove je nástroj podobný Bdump a já nevím, co ještě, ono jich je víc. Já když se to tady najdu přímo na webu Butterfs, OK, Butterfs,
Deduplikace, tady na tu stránku se podívejte, až vás to bude zajímat, pro aktuální informace. Protože tady to je zajímavý. ZFS třeba funguje tak, to je ten jiný, docela dost podobný souborový systém, ale mnohem starší, prověřenější časem, ale spíš typický na jiném Linuxu, na třeba BSDčku, než na standardním takhle Debianu Ubuntu. Takže spíš je nativní na nějakém BSDčku a tak dále. A ZFS dělá deduplikaci nebo umí dělat deduplikaci při ukládání dat, což je náročný, protože on musí mít někde v rámci úplně checksumy, úplně všech dat na té partišně. Proto BTRFS to dělá trochu jinak. Nededuplikuje defaultně. On deduplikuje v podstatě, až když něco uděláte, a ne při zápisu dat. Buď můžete deduplikaci vynutit, že vezmete jeden z těchto nástrojů a tím nástrojem, on má takhle parametry, proženete. Mimochodem pomlčka a důležitý u dedupu, když máte snapshoty, které jsou read-only nebo subvolumy, tak deduplikuje s tím pomlčka a i ty, jinak ne. A vy sem dáte název adresáře do toho dupe remové, nebo souboru dokonce. A on to dokáže celé projít a načte si každý blok, spočítá checksum. Jakmile najde, že nějaké bloky mají stejný checksum na různých souborech, nebo dokonce snad už i na různých místech jednoho souboru, tak on to nezdeduplikuje, ale on navrhne jádru, aby provedlo deduplikaci a dá mu IDčka těch bloků. A to jádro, pokud usoudí, že je to OK, tak je zdeduplikuje. Takže dokonce takhle fungují ty nástroje všechny, že volají nějaký IOCTL, input-output control v jádře, nějakou, volají něco, co dělá tu deduplikaci a oni pouze zjišťují, co tomu navrhnout. V podstatě stejně BDUP, oni se chovají tady ty nástroje trošičku jinak. A BDUP funguje podobně, chovají se trošku jinak, umí si pamatovat, co byl předchozí stav, takže myslím, že zrovna toho BDUPu se dá někam do souboru nechávat ukládat poslední stav, co zde duplikoval, něco v tom smyslu, a že on potom umí, nebo dokonce jasný, ukládá se tam verze souborového systému, kterou už zde duplikoval, takže on díky tomu umí potom při spuštění zde duplikovat pouze to, co bylo změněno od posledně, což nám umožňuje, to je inkrementální deduplikace na požádání, takže vy můžete ukládat data halabala a mít třeba v kronu, ať každou noc se spustí deduplikace nově změněných dat. Ještě je tu další možnost, jak deduplikovat, a ta je zajímavá. OK. BTRFS dedupe, to nevím, proč tu mám, to myslím, je připravovaný nástroj nebo něco takového. Přímo od autorů BTRFS a přicházíme volně k tomuhle. CP pomočka PAXF dělá to, že když já mám nějaký soubor, něco, kolik tu mám volného místa? 572, to je jedno. OK, my jsme měli nějaký nahodný data v něčem? Ne, tak nevím už. Tak si je vytvoříme tak jako tak, takže já si teď vytvořím nahodných dat 100 MB, uložím je do ojojojojoj, random 01.bin třeba, 100 MB náhodných dat, vypíše, kolik je volného místa. Tak a další nevýhoda, to volné místo aktualizuje se se zpožděním, protože v BTRFS se nějak tak skoro všechno funguje asynchronně, takže
Takže to funguje, že vy něco uděláte, ono se to v rámci připraví, dá se to do fronty a pak se zpožděně to začne provádět, což je hlavně umazání souboru, kde vy smažete nějaký soubory, ale to volné místo podobně jako v tomto případě se uvolní až se zpožděním, až když se vyhodnotí právě kvůli snapshotům a tak dále, co všechno se může opravdu uvolnit, tak až potom se najednou získáte to volné místo. A naopak je zajímavé, že třeba už jsem kolikrát mazal gigový soubor a trvalo to minuty, nebo v krajním případě i desítky minut, takže, ale to bylo na hodně plných oddílech. Takže u notebooku se mi to nedělo. Pardon. Tak, tady se nám už zaktualizovalo volné místo a já teď udělám to, že zadám ten příkaz pro skopírování a bez toho parametru a skopíruji ten random na nějakou copy one. Tak. OK. Teď si jsem jistý, jestli už se to nestalo dokonce. Asi ne, uvidíme. Dáme tomu chvilku, uvidíme, jaký bude volný místo. Jsou tam náhodný data, takže nemohu zkomprimovat, takže proto ten rozdíl je těch 100 MB, čili velikost toho souboru. OK, tak já udělám ještě něco jiného. Já nebudu úplně vůbec takhle kopírovat, nebo já použiju ten dodo, že jo. Já to skopíruji přes dodo. A bude to random 2 bin. Jo, to taky trvalo chvilku. Jo, kde jsme byli? Měli jsme 472 MB. Teď máme 372 MB. Teď by se to mělo snížit na 272. Máme to tady. Takže jak tady ten příkaz cppxf, tak my jsme použili dodo, tak způsobil, že nám to vždycky zabralo další místo prostě a on ta data fyzicky skopíroval. Ale když my u CP použijeme, tady to je mimochodem, aby zachoval oprávnění, dělat to rekurzivně, čili je to určené na adresáře a tak dále. A my když přidáme reflink always, tady ten důležitý, veledůležitý parametr, a uděláme další kopii, tak zaprvé se provede okamžitě, i když těch dat máme hodně, a za druhé budeme tady moct čekat klidně celou věčnost. A stejně by se nám to volné místo nesnížilo o 100 MB, protože ten reflink znamená provádějí jako referenční odkazy, používej vždy, always, vždy při tom kopírování použijí referenční odkazy, což znamená, že on na ta fyzická data v souborech vytváří pouze odkazy. A nic, nesnižuje se to. A proto se to nesnižuje, protože on ta data neskopíroval, on si pouze poznamenal, že on skopíroval metadata a poznamenal si, že ta nová metadata mají ta data stejná jako ta původní metadata. Prostě skopíroval jenom metadata, ale data nekopíroval. Řeknete si, OK, ale to umí hardlinky, že jo? To jsem mohl napsat ln, pomlčka s by byl symlink, bez pomlčka s to je hardlink, takže abych mohl takhle vytvořit random bin a skopírovat ho do nějakého random 4 bin. OK, já mám to tež, taky to jen zabírá žádný místo navíc. Jenže tady je velký rozdíl. Pokud ten random 4, jak jsem vytvořil hardlinkem, pokud ho upravím, tak zároveň se změní random 1. Tak hardlinky fungují. Když to pokud upravím random 3, tak random 1 zůstane stejný, díky tomu call, copy on write, že on udělá to, že on ten upravený blok uloží
na nový místo, takže teď nám, takže by nám i ubylo z toho volného místa. Prostě on ta data skopíruje do nového bloku, který vytvoří, až v tomto upraví, v podstatě řečeno. Čili liší se tady ten Reflink Always kopírování od Hardlinku tím, že u Hardlinku, když tu kopii upravíte, tak se změní i originál, ale u toho Reflink Always, nebo i u té deduplikace, když směřují dva soubory na jeden datový blok a vy ho změníte, tak se změní pouze u toho souboru, který ho měníte, takže na ten originál to potom nemá žádný vliv. Takže se to chová, jako kdybyste ta data opravdu fyzicky skopírovali, až na to, že vám to začne ubírat volné místo, až když začnete dělat ty změny, tak až ty změny budou zabírat to volné místo. No a k tomu se dostaneme za malý moment ještě, teď totiž na odlehčení zmíním, že to umí online zvětšování a zmenšování partičné, klidně i systémové, že jo. Já kdybych spustil nějaký F-disk nebo rovnou CF-disk na nějaký ten můj, já nevím, co mám. Kde já mám ty blokové zařízení? No jasně, NVMe N1, OK. No jasně, tak něco tu máme samozřejmě. Tak OK, já tu mám nějaký partišny, kdybych s nima chtěl hýbat a potřeboval jsem kvůli tomu, měl jsem tam BTRFS, což vlastně mám, nějaký ty partišny jsou BTRFS. Tady to tak, OK, souborový systém Linuxu, ve skutečnosti je to podle mě jenom špatně rozpoznané. Ne, není to vlastně, já je mám na LVMku, takže tady mám BTRFS. A kdybych já chtěl upravovat jejich velikost, tak zajímavé je, že u X4 není problém zvětšovat X4 nebo zmenšovat. S výjimkou toho, pokud je přemontovaná, tak ji nemůžete zmenšovat, což je z problému systémový partišny, to se špatně unmountne, takže tam je to problém u té systémové partišny, že když ji chcete zmenšit, abyste třeba za běhu serveru nebo notebooku udělali víc místa třeba na swap nebo na něco jiného, tak to za běhu u X4 neuděláte, ale u BTRFS ano. BTRFS umí stejně jako X4 zvětšování přemontované partišny, ale BTRFS na rozdíl od X4 umí i zmenšování. Když jsme u toho swapu, tak to zrovna byla nevýhoda, že ještě před rokem, někdy v 2019, tím pádem BTRFS nepodporovalo swap soubor. Takže když swap, tak musel být oddíl a pak mělo obzvláště tady to zmenšování smysl. Potřebovali jste za běhu bez restartu zvětšit swap, tak jste zmenšili systémovou partišnu a vytvořili novou partišnu se swapem. A fungovalo to, vyzkoušeno, ale teď už by teoreticky, myslím, mělo snad v těch nových verzích fungovat swap na BTRFS už od nějakého 5.0.5.1 kernelu, nejsem si jistý, záleží tady hodně na verzi kernelu samozřejmě. Ale je to taková nevýhoda, že nešlo dělat ten swap soubor a i teď se toho trochu bojím. Mám to tady jako nevýhoda pod kompatibilitou a taky je nevýhoda, co se týče kompatibility, že vlastně jenom Linux, u Linuxu bych se spoléhal, vlastně snad jenom Linux teď umí BTRFS, případně napište do komentářů, pokud už je něco jiného, ale pozor na to, že to, na čem běží NASy s normálně 64-bitovým, ne ARMovým, ale normálně AMD nebo Intel procesorem,
tak je Linux. Takže proto mám tady poznámku, že se používá Betterfos jak na Linuxu, tak na NASech a zrovna NASi od Synology, a mám teda NAS od té druhé společnosti, čili od QNAPu, takže tam mám docela smůlu, ale můžu tam vytvářet virtuálky a v nich můžu mít Betterfos, tam už je to úplně v pohodě, když si tam dám Linux. Ale na Synology NASech můžu i bez virtuálky přímo na nich, ale pozor, ne na všech modelech, tak můžu používat už Betterfos, ale bude tam nějaký starší kernel, takže zas nemusí mít ty nové funkce a může mít nějakou problémy třeba i s namoutováním poškozené partišny, i když jak by se poškodila. Ale můžete zkusit Betterfos používat na nějakém NASu od Synology, pokud to umí. Ale jinak to neumí. Windows to neumí, samozřejmě Mac to, myslím, neumí stále. A dokonce to neumí, já nevím, snad ani BSD a tak dále, a tak dále. Prostě zatím to je dost záležitost Linuxu. To Betterfos, BSD, tady ty další mají zase ZFS, že jo. Windows ten má NTFS, i když no, těma funkcema to úplně dosahuje Betterfos, řekl bych ani zdaleka, ale OK. A pozor, Apple, už Apple má AFS, nebo APFS, myslím, že se to nazývá nějak takhle, co 6, Apple, jaký app, nechci vás teď mást, ale je to APFS. Jo, měl by to být, myslím, moderní souborový systém, který zas taky má KAU a taky má tady ty moderní funkce. Takže nějak tak kromě NTFS všechno něco má, něco takového. OK, ale zpátky teda k výhodám. Subvolumes, to si ještě musíme ukázat. Já totiž to, co jsem tady vytvořil, tak je OK, já to udělám jinak. Já vytvořím novou betu. Takže zase samé nuly po 1 MB, 1024 0, ať je to 1 GB, partiti on, mount, co mount, MKFS, Betterfs. Mimochodem, dá se tady říct, aby to nebylo duplicitní, tyjo. Ježišmarja, ale teď nevím opravdu jak, ale nějaký pomlčka D, jo, tak já vím jak, D single, M single, vlastně by mi stačilo jenom M single a schválně si to zkusíme. Tak a teď jsem to sformátoval na Betterfos a vynutil jsem, že i když on nezjistil, že je to SSD, protože je to soubor, tak to není SSD a tím pádem neví, na čem to je a na čem to bude, tak by to udělal dup, ale já jsem vynutil single, tím pomlčka single, ten se vztahuje i na ta systémová data. OK, tak si to přemountíme a já totiž obvykle používám, aha, my nemáme adresář, já totiž OK, to je tak, když člověk myslí víc, na víc věcí najednou, tak prázdný Betterfos, nemáme tam ani lost and found, protože Betterfos je, že jo, tak konzistentní, tam se nic nestácí. Ne, přejdeme k věci. My si takhle můžeme vypsat subvolumy, teď tam žádný nemáme. A já totiž obvykle to nedělám tak, jak jsem to udělal u té alfy, že bych rovnou ukládal soubory a tak dále. A dokonce ani instalátor Linuxu to tak nedělá. Instalátor Linuxu vytvoří něco jako zavináč, zavináč home. A pozor, není to adresář, ale je to právě subvolum, takže on, ten instalátor udělá něco jako toto. Teď když si vypíšeme, tak toto. V Midnight Commandru, my už ho máme, v pohodě. V Midnight Commandru, když to procházíme, chová se to jako adresáře, můžeme v tom něco vytvořit, normálně chová se to v pohodě. A
pohodě, již soubor, všechno bychom mohli. A s tím rozdílem, že my to můžeme snapshotovat. Takže já potom vytvářím nějaký adresář, něco jako takhle snapshots. Může to být i subvolume taky, ale ono je to skoro jedno. Tak, neumí náhodou vypsat. OK, umí vypsat. Takže takhle to vypadá v tom jakoby kořenovém subvolumu, který se tady v tom seznamu ani nezobrazuje. A když si vypíšeme ten seznam, tak vidíme ty dva subvolumy. A my můžeme teď totiž udělat to, že my si snapshotneme a pomlčka R vytvoří read only. A já to dělám obvykle tak, že použiju jako název subvolumu nějaký date time, což se dá zautomatizovat přes date příkaz, případně do komentářů napíšu jak, tak se podívejte. A RO pro read only. A to je všechno. Tady píšu co, na co snapshotnout, buch. Totež můžu udělat i pro ten home. Tak. A teď, když si záměrně nebo omylem smažu třeba v tom homeu ten BBB. OK. OK, vidím. A vypíšu. Tak já ten BBB, on ani neuvolnil místo, protože furt tady je uvolní místo, až když smažu tento snapshot. A já jsem tady viděl, že zavináč se snapshotlo sem, zavináč home se snapshotlo sem, do tady tohoto teda, kde stále ještě máme ten BBB. A tady máme ten AAA, takže my když třeba ten AA přejmenujeme na CCC, zase vypíšu, tak tady ta změna je projevená, ale ten snapshot zůstává původní. A je super, že samozřejmě my když hodně velký soubor, já nevím, přejmenujeme nebo změníme v něm jenom něco, tak jenom ty změny zabírají místo navíc potom. Když si vypíšeme snapshoty, tak to tam uvidíme. Smažeme ho tak, že napíšeme subvol del, takže jde to naprosto bez problému, tak to smazat, snapshot, delete. A zas, když jsem říkal, že velký soubor se mi někdy mazal dlouho a že to místo se uvolňuje dodatečně a takhle, tak zase to celé má výhodu a vlastně i ty subvolumy mají několik výhod. Jedna ta výhod je subvolumu, že se dají takhle snapshotovat během zlomku sekundy jedním příkazem. Další výhoda, ty snapshoty smažete potom zase ve zlomku sekundy. A existuje takový trik, mimochodem, pokud něco máte už jako adresář a chcete z toho udělat subvolum, a ukážem si to na té alfě, kde to tak je, že jo, tady máme všechno jako adresáře a tak dále, kolor, aha, tak jenom jako soubory, a my chceme, my tu nemáme v alfě teď žádný subvolum, my si nějaký vytvoříme a bude to třeba data. A teď do toho chceme něco přesunout, tak my můžeme soubor, soubory a nebo celé adresáře vlastně skopírovat takto, že jo. Takže já můžu klidně tam dám takhle hvězdičku a do data. OK. OK. Vypíšu si data. OK. A teď, když to tady smažu, tak mi to úplně v pohodě zůstalo v tom data. Já můžu smazat ten data. Tak. Takže jsem to přesunul, data je teď subvolum. A já toto dělám u záloh, že já si vždycky nazvu podle toho, čeho se týkají, takže když jsou to videa, tak třeba video, nevím. Když jsou to zálohy ze smartfonu, tak smartphone.
Takže představte si, že ty soubory jsou nějaký videa a teď bych to udělal tak, že bych vytvořil buď subvolum nebo jenom takto adresář a mohl bych takto zase obligátně read-only z video vytvořit do video snapshots něco, možná, že mi tam stačí jenom napsat datum takhle. .ro je můj zvyk, abych dal najevo, že je to read-only. Až si tu alfu teď vypíšu celou, tak vidím video, tady mám ta videa a zase to funguje tak. Předtím jsme to zkoušeli u adresářů, teď to udělám u souboru, třeba všechny, co začínají na zero, smažu. Zase vypíšu, jsou pryč. No a kdybych je chtěl obnovit, tak použiju, buď můžu odstranit ten subvolume video a snapshotnout, to je, taky ukážu, to je užitečné. Já můžu vzít nějaký snapshot a můžu ho snapshotnout. Třeba OK. A takže z tohoto jsem teď vytvořil toto. A zase jenom reflinkama. Zase to bylo ve zlomku sekundy a téměř prakticky nic to nezabírá navíc. S tím, že mimochodem ten snapshot byl read only, takže v něm nevytvořím adresář. Ale pokud bych se v tom, co jsem teď udělal, pokusil vytvořit adresář, tak to půjde, protože jsem tady nenapsal pomlčka R, takže z toho snapshotu to, co vytvořil, tak už není read only. Tak já to zase smažu a vlastně smažu i, aby nás to nemátlo, celý ten AAA. Ale je myslím jasné, že přes ten CP, PAXF, Reflink Always, vidíte, dá se to i napsat rychle. A můžu udělat to, že prostě z toho snapshotu, pokud byl některý z těch souborů smazán omylem, anebo oba omylem smazány, tak já je vlastně můžu takhle docela snadno obnovit a díky tomu Reflink Always je to ve zlomku sekundy a nezabírá to prakticky žádná data navíc. Takže já takto můžu provádět nějaké změny a pokud jsem zjistil, že jsem něco udělal špatně změnu a pokud ji chci vrátit, tak pokud používám Butterfoss a dělám takto snapshoty pravidelně, tak to není žádný problém. Ježíš Maria, to je hodin. Rychle to urychlit. Send, receive, subvolume, s tou už asi úplně neukážu, ale je to zajímavá věc. OK, tak to ukážu, protože to se fakt hodí, jak my jsme na tom v té betě. Jasně, něco tam máme. Tak já vemu třeba ten zavináč. Send. A zavináč, OK. A přesměruji to do nějakého BTRFS streamu. Nějaký třeba first první. Tak. OK, není read only, to je pravda, my můžeme odesílat pouze to, co je read only, aby se neměnila ty věci data pod rukama, takže já tam odešlu ten snapshot, nebo já to udělám tak, že si můžu, mohl bych si snapshotnout aktuální stav, že jo. No, ale teď jsem udělal to, že jsem ten snapshot v podstatě uložil do tady toho souboru. First Butterfoss. A teď udělám to, že se přepnu na alfa, vypíšu a teď udělám to, že napíšu Butterfoss receive. Teď se píše kam, takže sem. A teď se píše co a já to přesměruju zase přes standardní ten a hodím tam z bety ten stream a dám verbose třeba. Received, tak, a teď když vypíšu, co mám tady na té alfě, tak se mi tu objevil ten snapshot z té bety. Takže já tímto send, receive můžu přenášet data
A znovu se teda vrátíme, znovu teda já přece jenom snapshotnu ten zavináč na read only, takže vytvořím rychle nějaký 04 pomlčka 2607. Takhle třeba, a je to read only, takže teď jsem zase ten zavináč snapshotnul. Tady je CCC, takže tady to jsem teď vytvořil a je to read only, takže už to půjde sendnout a já to takhle sendnu. Tady přepíšu na 5.7, tak. S tím rozdílem, že místo do souboru to můžu poslat rovnou na alfu. A OK, mělo by to fungovat. Teď se podíváme zpátky na alfu a máme to tu. Tak a určitě jste si všimli, že by se dalo taky udělat něco jako SSH, pozor, důležité, pomlčka velké C, aby to bylo komprimované při tom přenosu. To chceš, to chceme. A to by bylo cirka všechno, respektive sem bych napsal nějakou absolutní cestu místo tady toho, čili možná bych tam měl něco jako backups a tak dále. A sem bych samozřejmě napsal, kam se chci připojit, čili kratos@ nějakou IP adresu nebo nějaký server. A to by udělalo totéž až akorát vzdáleně přes internet. Výborná věc, já můžu tady napsat, myslím, že je to pomlčka P nebo parent, nějak takhle, a můžu tady napsat předchozí verzi toho snapshotu, takže bych sem napsal něco jako v té betě snapshots a tady ten předchozí. A to by způsobilo, že buď do toho souboru, nebo v tomto případě do té pipy a přes internet přenos by provedlo pouze rozdílu mezi těma dvěma snapshotama, pouze rozdíly. A tady ten receive by to zdetekoval automaticky a jedinou podmínkou je, že musíte mít tady a v původním stavu, tak jak jste to přijali, i ten původní snapshot a on dokáže vytvořit ten nový snapshot s tím, že vezme data toho původního snapshotu, který už máte na tom vzdáleném stroji, na tom, víte, kam to receivujete. A ta data změní podle toho, co tady přijme od toho sendu. Mimochodem, spíš byste možná spouštěli na zálohovacím stroji, takže byste měli, tady byste se někam připojili na nějaký server a měli byste to tady takhle, to lze, že jo, samozřejmě také. Ještě pomlčka V pro verbose můžete klidně připsat u obojího. A tohle by vám tím pádem provádělo inkrementální zálohování, kde se opravdu přenáší jenom ty změny a ještě díky pomlčka C je komprimovaný. Co víc si přát. Tak, rozpovídal jsem se, protože to je důležité. Propracovaný systém kvót, mám tady jako poslední bod. Ale jo, umí to kvóty, jsou na to příkazy, jasný. Takhle ne, Qgroup to je, jasný. Tím můžete vytvořit kvóty a tak dále a vlastní systém kvót se povoluje přes enable, zase tady adresář, tak já to povolím na alfě třeba, přes Qgroup tady vypíšu, jaký jsou, nebo jak je ten příkaz. Jasný, show a ještě musím kde, takže teď aktuálně defaultní kvóty mají nějaký Dčka, takhle a vy můžete, tady to je nula, jakože ta kvóta má parent grupu nulovou, což je skořenová, takže vy můžete vytvořit stromovou strukturu kvót a každý tý kvótě můžete přiřazovat subvolumy, takže k tomu jsou taky ty subvolumy dobrý a že vy můžete přiřazovat na ty subvolumy kvóty a tím můžete uživatelům omezovat, kolik tam můžou mít dat a rozdíl, já to teda zase vypnu, a rozdíl mezi
mezi kvóta systémem, který je defaultně v Linuxu a tady tím je ten, že btrfs kvóty aktualizují df-h a všude, kde se zobrazuje takhle volné místo, tak je to aktualizované, je to aktuální podle těch kvót, což myslím v Linuxu defaultně úplně zas tak nejde. Musíte si příkazem speciálně vypsat, kolik máte volno, a jinak se vám zobrazuje, kolik je opravdu fyzicky na tom, na té partičně, a ne kolik je volno pro vás, což může být nepříjemné a problém. Takže v tom je btrfs lepší, ale dlouho jsem to nepoužíval, už tak 2 roky, protože tenkrát před 2 lety to prostě blblo, zlobilo. Prostě něco jsem uložil, snapshotnul, smazal a najednou mi to ukazovalo, že mám volné místo nějaký miliardy, triliardy, protože to prostě podteklo pod nulu, to volné místo, nebo obsazené místo. Podteklo pod nulu. A různě takhle to zlobilo, a nemluvě o tom, že když jsem měl spoustu snapshotů, jako třeba já používám, že snapshotuji automaticky každou hodinu, takže pak mám stovky, tisíce snapshotů, tím pádem i subvolumu, no je to totéž v principu, dokonce vy můžete jakou subvolumu, tak dokonce i u snapshotu takovým příkazem btrfs properties změnit, že je tam jedna property read only, takže vy můžete u snapshotu a subvolumu vypínat, zapínat, jestli je to read only, takže ve skutečnosti snapshoty jsou totéž co subvolumy. A když máte hodně snapshotů, tím pádem i subvolumu, jako já, klidně stovky, ne-li tisíce, tak potom nějaké operace, jako je mazání, trvají dlouho a kvóty, o těch nemluvě, protože ty kvóty potom musí všechno to propočítávat. A nebo ne samy kvóty netrvají dlouho, ale potom to mazání trvá dlouho strašně. Když máte hodně subvolumu, hodně kvót třeba, tak to je hrozně pomalý. Nebo aspoň před 2 lety bylo, proto jsem to přestal používat, ale můžete to zkusit. Tak, posledních pár minut stručně. OK, máme to tu. O, ježišmarja, kdo mi zapnul kapslok? Asi já. Tak, hezky to takhle vypíšeme, co jsme dokázali dneska. OK, co jsem ještě nezmínil, v určitých situacích pomalý, to myslím, že jsem zmínil dostatečně. Všechno jsem to zmínil. Využití výborný na zálohování dat. Já na to mám diskový pole, kde mám přes LVM vytvořených asi 30 nebo 40 partition LVM logických oddílů, prakticky vzato, a každá mají v velikosti od 100 GB až po, já nevím, 8 terabajtů, nebo prostě v terabajtech velikosti. Všechno to jsou partitiony typu BTRFS. Má to výhodu, že to mám rozdělený, jednak kvůli tomu, kdyby se nějaká pokazila, zase nějakou softwarovou chybou v kernelu nebo něčím, nebo timeoutem při zápisu na disk, kvůli tomu, že bohužel mám nějaký disky SMR. Technologie SMR, to si najděte, třeba přes klíčový slova SMR, zahlcení disku až do bezvědomí, to je hodně nepříjemná věc. Nekupujte disky, co jsou SMR, ale ono se to špatně zjišťuje, který je, který není. Jedině s jistotou u výrobce anebo přes distributora, to znamená e-shop, požádat, ať se zeptá výrobce. A SMR disky jsou za jistých okolností, třeba na náhodná místa malých zápisů, strašně pomalý, a tím myslím strašně, že se to nezapíše do 30 sekund, nastane timeout, takže já jsem si musel vygooglit, jak navýšit timeout na zápisu disku a navýšil jsem ho na, myslím, 600 sekund, což stačí těch 10 minut, nebo 300, a i těch 5 minut to už stačí, místo půl minuty, ale předtím mi to timeoutovalo a tím pádem se něco nezapisovalo a dělalo to problémy, a proto se mi potom hroutily BTRFS oddíly. Teď už je i snapshotuju přes LVM, přes něco je prostě snapshotuju ještě víc.
No ale mám prostě spoustu oddílů i terabajtový a tam zálohuji, jak jsem tady naznačil, mám na tom oddílu potom subvolum, nebo já to mám dokonce právě jako celé oddíly video a tak dále, ale mám i na jednom oddílu nějaký prostě takhle subvolumy, takhle nazvaný a přesto snapshotuju, vždycky udělám zálohu, snapshotnu a tak dále. Takže na to se to hodí, že přes nějaký rsync si třeba odjinout všechna videa, rsyncnete sem a pak hned snapshotnute. To se dá i ten rsync a btrfs se volon snapshot dobře automatizovat. Jinak docela dost záleží na verzi jádra, protože když se podíváme na changelog btrfs, tak vidíme, že tam bylo docela dost změn. Hned na začátku je docela taková přehledná tabulka a že tam jsou přidávány nové funkce a prováděny různé opravy, fixes a tak dále, takže ty věci, takže to btrfs verzi od verze získává nějaké nové funkce opravy. Není možná nejchytřejší instalovat úplně nejnovější verzi jádra, ale není taky dobrý testovat btrfs a všechny vychytávky zrovna na nějaké starší verzi jádra. Jinak, pokud byste si chtěli vyzkoušet to, co jste viděli teď v tomto videu nebo něco podobného, tak vám dám do popisku nějaký slevový kupon na docela dobrou slevu na webhosting nebo VPSku Vedosu. Takže mrkněte na to v popisku. Je časově omezený, ale kdyby už vypršel, napište do komentářů nebo mě na mail a určitě s tím něco uděláme. No a to je asi všechno, nebudu vás už víc zdržovat. Strašně moc děkuji všem, co dokoukali až sem, za pozornost. Napište mi, dejte mi like, pokud se vám to líbilo, ať mám zpětnou vazbu. Napište mi, že se vám to líbilo, a nebo že se vám to nelíbilo. Napište mi do komentářů, mrkněte do popisku, co tam ještě jsem napsal. A strašně moc vám děkuji za toto video. Doufám, že vám je a bude užitečné. A těším se příště, loučím se zatím s vámi.